Co udělám? Že proti ty cigánům mít nebudeš. A co, znova řekni, co jsi řekla. Cigánům mít nebudeš. Znova řekni, co jsi řekla. To jsem řekla, že mi vylížeš piču. A kvůli za čemu? ty slova, co ty tady mluvíš, ty A vole. jaký slova? Se mnou si tady nemůžete hrát, vy Češi zasraný. Hezký, pěkný. Takže ještě jednou. Tak pojď, ještě jednou ti nakouřím do držky. Tak, výborně, děkuji. Ať se tam uklidníme. Co je moje do toho? Já jsem na svém pozemku a komu se to nelíbí takhle do piči. Chceš mě ještě vylízat na? Já ti to ukážu. Chceš to vidět? Jo, dobrý. Vidíš to? Taková jsem já. Hezký kozy, viď? Chceš? Pojď, já ti dám. No pojď.